Já od Ameriky vůbec nesladím podle tebe, dívej se, to je pro Zacharyho. No a maminka je jídáš, chce, aby byl každý tlustý, no tak dává sladký. Tak dává, ano, dává sladký, ale já tady nedávám jsem koukala sladký. ten toaster, co jsi říkala. No, tak je to. Já to musím nějak vypáhnout. Je krásný teda, je překrásný. No, tam to dám do začátku. Takhle. Je překrásný, ale mě úplně z toho raní mrtvíca. Ranní mrtvica. To budou topinky. Jako teda jo. Květa dělá topinky, já jsem taky nevěděla, že to můžeš upéct chleba a pak namazat máslem a česnek. Květa je super kuchařka. No podívej, ten krásný touhle, on je hezký. To je hezký, bravo. Bravo. Bravo, bravissimo. No, pro Zachary, tak můžeš jít obsluhovat. Jak mě to naučí v Americe, No, tak no, teď no, půjdeš do tohohle. Měl No. za mnou přijet s babinou. Mohu se Ona by mě ji nedala. Zacharyho? Kde pak ta ho nedá nikomu. Já jsem říkala, A malou to samý, akorát Pavel smí, nikdo jiný. Já jsem mi to říkala posledně, když to, tak já jsem říkala na měsíc tady. Je, tady se zbláznila, aby ti ho nikdy My bychom si nedala. ho do Prahy Nikdy by jeli. ti ho nedala, až mu bude 14 možná, tak se můžeš těšit, že ti ho půjčí. No to už nás pojede v 10. Ale oni pojedou s ním. No to přijede sám. Za 2 roky tady budeš znova, tak to už budeš mít to. A musíš si tady namluvit nějakou českou holku, ty blbý Američanky. Čau, brácha. Já tě už aby to nebylo moc do světla, víš? A trošku ty vlasy a děcka měl. No a bráčka ti zítra, Pavle, bude natáčet, já mu dám kameru No, projedeme všechny místa. a on pojede všude, kde jste hráli fotbal, ty jsi strašně ve světle, já tam nemůžu být. Musíš to sekat. Zatáhneš, aby A Jo, kdyby mu potom Jo. bylo velký smutno, když by to viděl, jak to tady vypadá. Nebude, on se právě na to bude koukat a bulet. nebude bulaj. Bude. Mám A se jde teďko, učil. hele, mám šunkoflek, A už mám A doma... to nevadí. A furt kecám. No, A mě už ne. tak Pepku, co vaříš? Hezky jak dekle od hajzlu. Tady vlastně A co bude k těm řízkům? Hezky bude bramborový salát, Jej. No, takový třebíčský. a nechceš pozvat Květu a Pavla? No, No kdyby určitě, přišli, všechny. Hlavně... A děti by nám to všechno snědly. nevadí, udělali jsme další. Tak řekni něco Že oni Pavlovi nemají a rádi. Květě. On je plný mázák. Ale by si dal by si spalne, co? Masíko. Že ona tě tam žije Pavle! zeleninou jenom. Pavle, dívej se. Pavle, dívej se, ty v mazáku. Ty si to masa Tak moc počkej. neužiješ asi. Ukáž. Pavle, dívej se, co... Ne, oni jedí jenom ryby a kuřata. No, tak no ty to máš je kuře. masa. A to je všechno živý, zabitý živý. Tady máš jitrnice, Na mražený. tom je mražený jitrnice. Tady máme chleba, tady máme aj. Nemůžu dostat s sebou 2. Je rozmrzlo. Tady máme teda aj tu rybu, Já bych si vzala do chaty. No, tak si to Pro Krista pána. aby jsi viděl. Takže když byste přijeli, tak tady byste se špatně neměli. A 15 kuřat lítá v Brancuzi. Jdi z toho světla. Takže by si Ne, klidně teď mohl, A teď nám mluv. klidně by si tam mohl jít. A byli byste živený a Zena by chodila do 14 dnů. A byla by perfektní. A já bych ji tady měla do roka. Na celých 5 let, kdybyste mohli chodit oba dva do práce, vydělávat, a No. potom byste se mohli odstěhovat tady, si koupit barák a vždycky každý rok sem přijít. To by moje děti, když byly v Praze, Půl roku tak bejt, Květa no. říkala, mami, tady je to tak krásně, ale jdu už jedem do Německa. Ale Kateřina strašně taky. mě vás stejská, strašně moc. Mě Po všem. taky. Ale co vám nabezí? Slze mám ve očích furt pořád. Furt bez. Nebeď. Tak. Je, on se, kam se ztratil ten Petr? Tady se. Tak, no. Čau, rodinko. Tak jsem se oblekl do dárečku a jdeme do města nakupovat. A ty budeš točit. No, podíváme se na ty místa ve městě, natočíme namalovaný dům. Jo. To je všechno, ne? No tak ještě něco říkej, on je Já jak nebudu Pavel. mluvit do kamery. A proč bys tak mluv na mě? No. To se... Líbí se ti v Praze? No, líbí se mi v Praze. Jo. A Čekám víš tam co, na- takhle jako mluví Petr, tak na mě mluví malej Zákary. Po Moravsku. Tak a teďko budu točit byt.
se trošku vzdálím. Ty tam buď, nikam neutíkej. Tak, kuchyňka, tady je ten krásný ptáček. Píská, kde je bude schovaný. O, tamhle v rohu. Tam, to je kuchyň. Pepek mlátí do kotlet. To bude lahoda. Je, ono už je 9:30. To je všechno strašně hro tady, To no. je strašný. Já jsem jak maraton. Nemá čas. Tady máme To je snídaní. Potřebovala by tady být aspoň týden, to je krátkou dobu. Já přijedu Mě se- příště a budu tam, víš jak dlouho? Na 2 měsíce přijedu. A přijedu sem na týden. No, tak to je. Sem? No ale určitě. Určitě. Ne, aby to bylo jak teďkom, že to budeš oddalovat a konec konců potom Já odjedeš. jsem nemohla vůbec. Tak, to je kuchyňka. A teď jdu dál. Teď jdu do předsíně. Tady je zrcátko, hele, ty všude krásný věci. Tady v té Praze a všude v Česku mají tak nádherný věci do ložnice. Tady je tu bezinu, co tu tam má tu Halenku, aby to Kytka viděla, Jo. ještě neviděla. Halenku prej. Kterou dostala. Tamhle mají Tam- ježečka v ložnici. A teď se na něco dívej. Všude má fotografie dětí. Všude. Podívej se. To je hrozný. Hele. Tam mám pajduláka od Zacharního, já to mám všechno, jak mě to... Tady si to přiblížím. No, podívej se, hele, všude děti. Ale jak to má hezky, to zase oddálím. Tak, okno bude bílý. Hele, zase. Podívej se, všude děti. Kytky, hele, všude děti. Tady má mě si prý dá do zlatýho rámu a bude křížem přede mnou jako před upírem. Tak, to je obývák. Už mě bolí ta ruka. Podívej se, krásný obývák mají. Pavle, hele, seš doma, tvůj lustříček, hele, druhý lustříček. Křišťálový, oni jsou hogo fogo. No, to teda jo. Hele, krásný To to vám mají. pamatuju všechny, to jsme měli jako... Tak musím všechno pomalinku, aby viděli. Pak půjdu na balkon. Petře, můžeš otevřít balkon? Abych ukázala, jak si tam Pavle hulil na balkóně. Asi. Tady jsem stýnkala. Tenhle ohromnej polštář vezu kačeně. Podívej se. A Klieto, tohle by si se úplně zbláznila. Dívej se. Hele. To je nádhera, viď? Podívej se, Pavle, vidíš, to je super nápad v ložnici udělat. Hele, vidíš ty poličky, to kdyby si udělal všude i v obýváku a dal v tom obýváku do těch, tady do toho, jak je ten květináč bílej, tam kdyby si dal zrcadla, tak ten byt je větší. No, to je, podívej se, jak je to krásný, to je nádherný tohleto. To zná, Pavel. Pavel A on to viděl. No, Pavel tady... No vidíš to, a proč to neudělal svý ženušce? Šup, už pracuj na tom. Tak a teď půjdu na balkon. Tak, hele, a tamhle prej to nebylo, ta pumpa. Nebo co to je? Tu máš výlet balkonu našeho. No. Je, víš, mě už strašně bolí ruka, pojď. Jenom toč. A já tam dala teď ruku. A pak, až budeš jít přestat, tak zmačkni ten červený puntík. Pusně mě už a ty si tam toč. A pak můžeš natočit mě, a já si dám punčeky a Tak výhled z balkonu, benzinová pumpa, kterou nám tady postavili u pekárny. To poznáváš. Tamhle je cesta k Pevkovi, to taky znáš. A teď projedeme tady. Autobusová zastávka, z který jsi jezdil do školy. No a teď projedeme tu silnici. No a tamhle se musím pochlubit svým autem, vidíš? Toho bílého Peugeota. Tak. Tamhle menší záběr na Třebíč. První Brno tam určitě poznáš. A půjdeme na zpátek. Na zpátek. Vrátíme se domů. Tak. A teď je trochu překvapíme. Jestli prostě tomu klukovi, něco, víš tam, jestli těm dětskám je 30 nebo 15 let. nebo 50, tak se jim stejská. Mně se stejská, prosím tě. Máma v A zrcadle. takovýchhle.
Každý utíká před kamerou, jo. Teď to mám v ruce já. To se mi líbí spíš točit, než do toho mluvit. Maminku a Petra, protože oni mě znají. Jo, maminku a Pepka. Máma zde v oknu, aby nebylo moc vidět. Zachary, ale měli bychom ti naučit ještě nějakou básničku. Ale krásnou. Tak nějakou rychle řekni. A Květa mi bude pouštět, tam se jí bude učit. No, Pepko, vzpomeň si na nějakou básničku pro Záchary. Okurčičko, to bylo. Nechoď k lesu na poličko. Myška tam má domeček, ukousne ti koneček. To je krásný. Okurčičko. Nechoď k lesu na Nechoď k poličko. lesu na políčko. Myška tam má Domeček. ukousne ti koneček. A já tě taky naučím. Šel vojáček na skalách, prdelka mu praskala. Oni mu ji zašili, on si posral košili. No ale to ještě, na tom pražským mostě rozmarinka roste, žádný tam nezalívá, ona neporoste. To si musíš taky Vidíš, naučit nějaké pražskou. babička Jana je hodná. No, Jo. nějakou Na pražskou tom se musíš, pražském mostě rozmarinka roste, to umí tačka. žádný tam nezalívá, ona sama roste. Až já kolem půjdu, zalívat ty budu, ona se tam zazelená. Já jí trhat budu. No, tak to jsou tady takový ty národní písničky, který No a teď do toho mluv, Pepiku. Sláva vlastně. Tak příště, až přijedete, tak už přijedete všichni. No já si myslím, Promluv. když Ty budu budeš mít mlčet, tyhle víš, práce když se na tebe dívá a budu kamera. vydělávat tyhle peníze, tak Pavel, až bude vzáno trochu větší, až jí bylo třeba 3-4 roky, tak Půl bude desátý. přes ty 4 roky. To na chvíli zastavit, ne? No ona dokáže, jak nemáš, teď to